Právě jedeme z velkého výletu 35 stupňů do takovéto veliké bouřky, která nás zastihla směrem do Vieste. Kdybychom nevěřili, že u moře můžeme zažít tolik vody a takovou velkou bouřku. To tam točíme přesně. Honzo, stíháte? Dobrý. Musíme jít hodně opatrně. Tam jeďte prostředkem, tam po obou dvou stranách je voda. My jsme si měli fotky. No.
výborný, tady ho trčí dlouho. Tak už asi dlouho nezažili, Dané, že? No to, až to umře, to není možný. Takový měsíc, že? Dane.